Zuz, tady Virtus, máme tady další pokračování ze hry SnowRunner z nového módu. Ježišmarja, jak on se jmenuje? Jo, Borový háj, nebo tak nějak. A my se potřebujeme dostat. No, to je hezký, ty kráso. Já tady už jsem vlastně byl u toho úkolu, tady je další. A já se potřebuji dostat tamhle k té hlídkovce. Což bude asi trošičku problém. No hele, napadla mě jedna věc. Já to tady prostě zkusím projet. Jo hele, hodíme si tam sondu, abych se dostal tak nějak semka. A uvidíme. Auto mám docela poničený od minula, že ano. Holt jsem válel sudy, že? Takže podle toho to vypadá. No. Jsem teda na to zvědavý, jak to tady půjde, ale tak kdyby to bylo takhle řídký, jako to je z rovínka tady, tak by to bylo úplně perfektní. Přeci jenom tenhle ten model nedělá tak zbytečně hustý lesy, jako někteří jiní, nebo sami tvůrci, že? Takže člověk to tady nějakým způsobem může prokličkovat. A někdy i když se zadaří, tak i s nákladňákem, že jo. Tak jo, hele, pardon, sorry vole. Takže tohle je úplně perfektní a my potřebujeme tady sem. Takže já tomu tadyhle podle vody. Po vnějším okraji. Wow. Dobrý. No ale tamhle budeme muset přes vodu. Tamhle. To znamená tady. Tady přes vodu. Jsem myslel, že to nepojede. Šáhneme někam dál, ne. Tak ok, on to zmákne. Aha. Ne tak dokonale. Jasně. Hele, smrček. Pořádný stromeček, který mě udrží. A teď věc tamhle, to jo. No, tak tedy tady tudy. A jsme zde. Se podíváme na místní bažinu a heleme se. Tady máme cestu most postavit. Tamhle vidím taky nějaký most. No, tak juknem na mapu. Jo, tak to je tady to zrovna. No, já bych potřeboval zpátky. Dostat se k támhle ty. To zpátky nebo to vzít sem. Tady to nějak projet. Já bych potřeboval ten úkol exit, že jo. Ale kudy, viď? Baborať? No, podívejme. Já to asi vezmu tadyhle. Tadyhle dolů. Kudy mám jet? Takže takhle. No, asi. Aha. Zase tady je tenhle zlomený pařez. Dobře, no, tak. To nepůjde podobným, tak to musí jít po zlým, že jo? Jako vždycky. Tak a jeď, nezastavuj. Musíme na tu cestu. Já bych to vzal teda po té cestě tam.
Výborně, pořízek. No hele, je to tady takový načiču. Neříkej, že nevědem. To mi ani neříkej. To ani neskoušej mi tohle co říct. Sofra. Čekaj, ale tady se ještě něco tváří, že bych se tomu chytit. Opravdu jenom tváří. No do prdele. Ještě tebe. No tyhle ty mrzáci teda nedržej. Dobrý, no tak kudňa. Tak teda ještě to zkusím takhle. No. No do hajzlu. Tě chytím z druhé strany za prdel. Takovýhle komplikace, sakryš. No a najdeme si nějaký pěkný místečko, kudy vyjedeme na tu cestu. Jeď, hele, jsme na cestě, jo? Jo, super. A my potřebujeme teda jet až sem. Tam to stejně oskením. Asi zajedu k tomu vlakáči. Fuj, bláto. Já moc paliva už nemám, já daleko nedojedu. Ještě mám v tom radáru něco, ale to už... Au. Tam moc není. Zaber, zaber. Dobře. No bude to hopsaná jízda teda, jo. Budeme tady hopsat jak Tarzaní, když budeme vozit náklady. Jo, hle, dobře jsme to projeli teď. Super. Já jsem říkal, že zajdu k tomu místu. Ježíš, další loužička. Ale nikde nevidím, jsem si nepostřeh teda. Žádný odbočky, ne, a čum, hlavně před sebe, kam mám jet. Ojeje, tady to je teda hnusovodnosti. Se 40 litrama už asi daleko nedojedem. Kež by tam byla nějaká cisternička, že jo. Když já jsem ji nikde viděl. Ale zrovna v místech, kam já nepůjdu. A heleme se. Jo. To je jednoduchý. Něco jsme objevili. Pěkně. Pěkně. Máme tady tuze. A máme tam úkol. Super, takže... A kurňa, teď když to vidím, no, teda... No jedem tam. Si najdu toho tuza. Tuzéra. Co si děláš, prd? No ty. Já se z toho kocora posadu. Zase zdrhnu ventilačku. Ach jo, je to trápení. Jo, tady vede cesta k ty vyhlídkovce, no. Ale já jsem říkal, že pojedu nejdřív tamhle. Ten jeden úkol si pak někdy vezmu. Ale ne teď. Ten jeden, co jsem mi nechal, hele, tam je nějaká garáž.
krásná asfaltka, no hezký. Jo, a tady to chce po nás ten úkol. Jo, to mysleli tady toho tuzíka. Ten toho nic moc nebude. Jasně, hele, já se mrknu tadyhle. Generátor, jasný, detaily. To se pak uvidí, čím to odvezu. Tady je ta malá cisterna, jasně. Já potřebuji ještě tyhle ty věži, ale já mám málo paliva. Počkej, a když mu vemu dotankovat, jo. Generátor je plný. Nazdárek. Počkej, vole. Zobrazit a přijmout, já bych to zase nepřijal, tyjo. To bych tomu dal. A odsaď vzít nadměrný náklad, tyjo. Takže tady jinak už nic není. Tamhle les, ale ten mě asi nezrušuje. Tady taky nic nevidím. No tak já zkusím, ono to je asi prudký se šup, co? Nevím, jestli po těch šutrech nebo ne. Jukneme a uvidíme. To mohlo jít i někde tady těma stromama, ne? No, hele. Já radši nebudu blbnout. Si jdu si to odkrejt. To je ta cesta, jo. Ty vole. Počkej. Au. Poškození musíme počítat, teda. Počkej, kam ta cesta pro boha vede. Potřebujeme sem, no. Já to vemu, tady nějak. Rovně dolů. Já to jebu, hele, na tu cestu. Škaredou. Nehezkou. Kamenitou. Au, tady jsou taky šutry. Tady zhledně šutry. Up. Hele, jsme zas na cestě. Au. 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 Krucíš. Motor dostal pěkně na kokos teď teda. Au. Převodovka. Tak. Zahájíme pozorování. Co uvidíme? Skal na tu škaredou cestu, ano. Dobrý. Takže teď se podíváme takhle a máme to odkrytý. Teď už byl jen tamhle ten kousek. A tady máme vstupní bránu, podívej. Podívej, podívej. Tam bych ještě mohl zajet, že? Ale tady už se nedostaneme. Když se nedostaneme. Počkej, asi tady hodím značku. Kam chceme jet. Teď si jenom. Máme asi velkou spotřebu, co? Že opravíme motor. A zavěšení. Kurva, kam lezete, idioti, pitomi, pojebaní, hlavně se tady neutopit. No, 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 no,
Jo, perfekt, kámo. Perfektně jsme vyjeli. Ta cesta mě může být ukradená. Ha, ha, ha. Co chceš, vole? To je... To nic nevidím. Jo, tady je ta odbočka, mrkneme na druhou mapu. Jo, pustí nás to tam. Jo, pustí nás to tam. Pustí, pustí, vypustí a přepustí. Cevole. Cevole. Nahlídneme na druhou mapu. A co uvidíme? Skoro nic. Ty krávo, to je obrovská mapa. No do prdele. To je mapa jako kráva. No ty brďo. No ty krávo. To si prozkoumáme až později. Potřebujeme dokončit tu první. Na co se otáčím, to je zbytečný. Já se picnu. Tak jsme zpět, najdu na ten most, tam ještě hodím skena. No a pak musím teda zpátky do garáže. Pink. Protože most mi nezdoláme tady. To nepřejedem. Ani omylem. To bude asi velká hloubka. Tady bude velká hloubka, to si můžeme taky oskenovat. Tak a tady máme malý terénní valník, tady jedna vyhlídkovka. Hele, tady máme garáž, to je kousíček, jo, takže upsem do garáže, vypustíme se z garáže a svištíme semka. A tam jsme za chvíličku. Tam jsme za chvilinku. Prodej na přívěsu, ano. Jo, ta druhá mapa je větší jak ta první. Tak to něco zabere, no, 51 úkolů, no, tak dejme tomu 2 měsíce. Uvidíme, jak to půjde, že jo. Tady už si objevujeme něco, co máme šedý. Tak si to hezky odkryjeme. Super, tady nám kousek zůstal šedivý a to ani nějak nevadí. A tady vyhlídkovka, výbordelně. Takže dneska to bude krátký video, protože teď teda prostě nemám v úmyslu dělat úkoly. Ty si nechám až na další den, na další epizodu. Co to tady za továrnu? Uprane aktivně. Počkej, kde je ta vyhlídkovka? A já ji přejel. Já ji minul. Teda skytajdle je potvora. Tak to byl fofr dneska, ale... Uá. Tak jo, no.
Já se picnu. Velký jezero. Máte tady nějakou loďku? Nemáte. No, hele, tady by se dalo eventuálně přebrodit. Já dám ještě mapu. Jo, to jsem se brodil tamhle, že jo. Máme to odkrytý, sem teda asi nepojedem, si myslím. A teď se mi to ukázal. Cihly, betonové panely, cement, betonové desky, výborně. Tak hele, krom toho, že tady budem... opravovat vedle, no počkej, já bych rád našel něco sem na ten most, že? Betonové panely dlouhé, flošný. Ty jsou vedle. Panely jsou tady. Rouly jsou taky vedle. Já bych našel rád, jak si tady na ten most ukol, jo? Sekvoje. Ty jsou kde? Taky vedle. Camp fuel tank. Taky vedle. Klády. Milujeme klády, že? Nové klády, dřevěný prkna. Broken cut. Freight trainer a přívěs. Já potřebuji najít na ten most. Úkol. Fint, vole, kam s ním? Jo, najít. Nejdřív ho najít a pak to odtáhnu někam. Dobrý, ale já bych rád našel ten most, že? Nadměrný náklad. Jako mě se... Hele, transformera tady budeme mít. Něco sem. Spotřební zboží. Aha, rozvoz spotřebního zboží. Specialita cement budou chtít. Zase vedle. Zase vedle. Zase vedle. No hele, hodně toho je vedle, jo. No prdele, co je teda na ten most tady? Taky vedle. Toilet. Budeme dělat záchody, jo. No to si děláš prdel. Ha, konečně. Betonové desky a kovové trámy. Vedle. Vedle kovové trámy. Já to jebu, hele. No jo, tak... To je v piči. To je v čičině. Sakra. Dlouhý klády semka. A zase rozhoz náhradních dílů. Dobře, no tak hele. Já teď skočím do toho tuzovýho, kurva. Jo. A Jukem, kde nám to ukáže, kde jsou ty trámy? Ježiš, on má tu nejprostší převodovku. Tří kvalt jenom, ještě k tomu. Tak z toho uděláme 8 kvalt teď tady z toho kopečka. Dobře ty. Počkej, tam nechcem. Nechcem na druhou mapu a podívat se, kde jsou ty kovový trámy, tyjo. A ten most musím udělat, protože to bych tady umřel. Počkej, ještě nechám neutrál.
je vozidlo, to je kára. No, přes most nepřejedu, že jo? To bych musel hodně složitě objíždět. A to se mě fakt nece. Počkej, ale my jedeme až. Tadyhle, jo. Jo. Mr. Bombastic, je to fantastik. Doufám, že to nebude daleko, že to bude blízko. Že stejně, abych se tam dostal, tak to musím celý objet. Že to bude masochistický, ten začátek. Spotřeba 0,8, to je slušný, ano. Tak, a kde mě to ukáže, vole? Kde máte ty trámy, kurva? Támhle. Jo. Hele, víš, jsem teda tady. Já ale nemám ten čuchometr. Tak tam teda pojedem, kam to půjde, abych věděl, jestli je to možný vůbec splnit. Že to bych chtěl udělat jako první ten most. Takže si odkrejme teď jenom tu cestu asi. Počkej, nějaká, no to je až bokem, no. Ty kráso, to je štrka, ale pokud nebude přerušena, je zase nějaký další most. To by to mělo být dobrý. Dvakrát trámy, jo, takže no, to s přívěsem nebo něco dlouhýho. Ale ne, Twin Steera na tuhle silnici ne. Bych mohl vzít toho Azova. Když můžu vzít cokoliv. Záleží, kudy teda ještě pojedu. Na té první mapičce. No, s tím trámy neodvezem. To asi těžko. No. Vidíš to, ty vole, leda, že bych tady ještě objevil prodejnu přívěsu nebo nějaký přívěs. Hleme se, máme tady nějaký úkolek po cestě. Tak ukneme, co to je Ford LTD. A ten je tamhle. Jo. No, nemáme tady přenosný. Počkej, přijmul jsem to. Nepřijmu, samozřejmě. Tak jeď. Nebo by tam mohl být nějaký nákladák, že jo, který si můžu vzít. To by taky nebylo od věci. Kolik jedem? Fakt 20, jo. Hele, most. A nemá díru, tak je to dobrý. Lekli se, spadli. Nevím, jestli tohle títko by dokázalo odtáhnout trámy na vleku. Myslím, že to je ten nejzákladnější, takže asi i ten nejslabší motor. Tamhle máme zase nějakou vodu. Nějaký močál. Jo, tam je ten Ford, že jo. Moment. Tady doleva, ano. Ano, ano, ano. To je ono. Super, tak vím, že se tam dostanu. Že to je v pohodě. Žádný auto tady, ale bohužel nemají, no.
Valcový plech, kové trámy. Fakt tady nemáte nic kovaného? Sičáci zádu třeba? Nemají tady nic. No nic, takže já to dneska zase zabalím. No a příště budeme pokračovat, musím to nějak vymyslet. Jak se sem co nejlíp dostat pro ty trámy. Takže tady takhle nevidím nic. Momentálně nevidíme nic, jo. Tak jo, takže dneska je to všecko. Uvidíme se zase příště. Mějte se a čus.